reálně mnohem větší rozdíl mezi... Hele, Jak to s tím máme čas? Ještě taková nepřirozená. Hej, to je nádhera. Počkej, No, jo. Wow. Ty vole. Hej, já už vidím okraj. Jo. Ano. Ty vole. Co? Ještě ne? Ještě je to moc silný, ale přesouvějte filtry. Nádhera. Bože, ty krávo. To je bomba! Kámo! No to má! Ta protuberance, ta je fantastická. Wow! Ano! Ty vole! Můj bože, Ty ty krávo. vole, ta protuberance tam. Ty To je prostě někdo nevěříš. Super! kámo! Můj bože. No co ty ze mě děláš? Prdě. Ano, počkej, Máťo, Jo, jasně. Ty vole, ty krávo. Můj bože. ale to je dobrá korona! To je úžasný! Naprostá nádhera. Kámo! Co to je? Wow! To je nádhera. Kámo! Co to je? Ty krávo! To jsi se měnil. Mějte se, jak myslí ta protuberance na levé straně, že jo? Jak ji bude postupně zakrývat, ty bláho. Ale ta korona je krásná. Budeme mít posledních tak 15 sekund možná. Všimněte si, jak letíský, vidíte ho na té obloze? Jo! Můj bože, to je crazy. Máme čas? Ano? Připravit filtry, máme ale čas, jo? Na ty způsobá není produkty, za to bylo Baileyho. Ještě je to ještě bez filtru, já už pozor, filtr. Petr! Tohle je to nejhezčí zatímení, který jsem kdy viděl. Možná nejhezčí zatímení v mém životě, protože tak ty koláty je znakový Kámo, Na to světlo.